Doma, ty Nazdárek lidičky, já vás vítám u dalšího videa. Pravděpodobně ho vidíte nějakou středu nebo čtvrtek nebo Bůh ví kdy. A se musím napít. Teď k nám jde. Jsem tady zase s otravnou sestrou. Ona si vzala. A je tady zase Daniel. Nazar. Tucku mám. Ano, má tucky. Reklama! Reklama! A taky máme reklamu na Rockstara. Reklama! Nebo autorský práva tvá. Tak, kašle na autorský práva. Já bych ještě ty peníze měl dostat. Tak jo. Ano, reklama na Soda Stream. Reklama! Hej! No to neposlouchejte, to je strašná. Jasně. reklama. Reklama na auto. Reklama! To je bagr. Ano. Kopí. Tak nechme. Dej mi kamerovat. Nebudeš kamerovat. Za tucku. Tucky zdarma. Ne, nebudeš kamerovat. A za 2. Budeš kamerovat příští video. Ty hajzle. No, ale je Takže v autobuse, jo. dost reklamování a bůh ví čeho, všeho. Takhle Ne. má to A zopakuje. to nemožného. Takže No, teď nám tady... nebo v neděli teda chystáme průvodce her. Ano, Míro, ty už si nějakou natočil? ano, jedno představení her bylo a pravděpodobně minulou sobotu, jestli teda vydám ten den, tak minulou sobotu jste viděli na GTA 4. A Viděli, uvidí. no, v ten den, co my to točíme, to teprve uvidíte, ale to, co vy to asi vidíte, už jste to viděli. A pak taky a příští představení her nemám tušení, na co bude. Uvidíme možná na Armu 2, jestli ještě anebo bude mít do sebe. Míro, a Ten oni bude, se, ten a možná. ono se ti budou koukat na zem, na trávu, kde jsou listy. Jo, budou. Počkej. Nebo se taky budou dívat na reklamu. Ne, počkej. No. Ano, budete se dívat na reklamu. A teda chystáme. Ano, ano, chystáme. Podržím. Ano, nechystáme reklamy, Ne. ale pravděpodobně videa budou vycházet pravidelně každou středu. A možná soboty a neděli průvodce her. Představení. Možná kdybych tak možná bych tady k Vosovi zajel Možná, asi tak na kole nebo na něčem. Třeba. Nějak se tam dostanu. je možné, pešky. že bude i záběr z živého hraní hry. Teda pro nás živého, pro vás Ale kdybyste napsali do komentářů, jak se natáčí, přesto my jsme strašní amatéři, to víte. Ano, jsme Amatér Míra, že ano. Hej, Co je? je amatér Míra. Amatér Míra. Moje ségra to neumí. Amatér Míra. Jasně. Já si tady takhle z reklamy vezmu. Omlouvám se, dobrý. Ano, ale teď k tématu, že možná bude živé hraní, protože u kamaráda natočíme možná, nevím jestli speciál, nebo prostě, no vlastně to bude nějaké speciální video k sérii představení her. A víte co? Byli bychom rádi třeba za 5 lajků. Ano, Ale ne od našich kamarádů, od neznámých lidí. Přímo neznámých lidí. a nebo dostat 5 odběrů. Ano. Za 5 odběrů bude speciál. A doufám, že na to koukají Češi, protože nechci zase překládat jazyky a... Kámo, pokud by to nebyli Češi, tak by nám říkat nerozuměli. To je pravda. Ale řekneme tohle. Reklamy! Ne, žádný reklamy už. Jo, žádný. Žádný reklamy. Takže Tucky a Rockstar můžete kupovat. Ano, a teďka pravděpodobně ukončíme, protože k nám jde naprostý idiot. Takže nazdárek lidičky. Fubo!